Děkuji za slovo. My jsme pro nás jako Velux zvolili dneska trošku nezvyklé téma, zase nejsme úplně známí, ale připadalo mi to tak rozumné z důvodu právě toho, že potřebujeme měnit trošku pohled na to, co děláme a jak to děláme a hlavně lidem říct, co děláme. Zvolili jsme, protože vždycky komunikujeme naše velké ambiciozní strategie udržitelnosti a cíle z toho ptačího pohledu. Má to velmi pozitivní odezvu, ale také se stále častěji stává, že nám je kladena otázka, jak jste na to šli, co jste konkrétně dělali. No jo, vy si to můžete dovolit, protože jste úspěšná a bohatá firma. Tak jsem se tentokrát rozhodla ustoupit od té prezentace na velké myšlenky a rozdílet s vámi nejen vysvětlení CSA strategie, ale i pár příkladů, jak se nám podařilo naše cíle plnit a jak je hodláme plnit do budoucnosti. Než se pustíme do detailu, je důležité pochopit naši cestu, kterou jsme ušli a máme před sebou. Již v roce 1965 náš zakladatel Wilumkan Rasmussen, kterého vidíte vlevo, sympatický mladý muž, naformuloval principy modelové firmy, které se dnes dají shrnout pod heslem děláme náš biznis ve všech směrech udržitelně a využíváme k tomu nejnovějších technologií. Naší první ucelenou CSA strategii zaměřenou na ochranu klimatu jsme představili v roce 2007. V době, kdy většina firm ještě bojovala proti povinnosti snižování emisí v evropském systému emisního obchodování. Naplnění cílů této strategie bylo naplánováno do roku 2019. Letos v září jsme pak komunikovali naši novou strategii udržitelnosti, která se soustředí nejen na budoucnost, ale i do minulosti. Má dvě komponenty, uhlíková neutralita do roku 2030, celoživotní uhlíková neutralita 2041. Jak jsem říkala, velmi ambiciózní a zastrašující, nesplnitelně vypadající cíle. A proč to děláme, jak jsme na to šli? Protože takový jsme. My máme v angličtině ten titul k tomu, proč jsme si říkali, proč to teda vlastně děláme, jak to ostatní vysvětlíme. My jsme řekli, no my to máme, it's our nature. Je to naše přirozenost. Cíl modelové společnosti je být pro zákazníky, společnost, dodavatele i zaměstnance příkladovou firmou. Nejdříve bych s vámi nazdílela, co už jsme dosáhli a jak jsme na to šli. Našimi třemi top cíly z roku 2007 bylo nulový odpad, snížit naši uhlíkovou stopu o 50% a nakupovat dřevo, jenž je hlavním materiálem pro naše výrobky jen z udržitelných zdrojů. A jak to dopadlo? Zavedli jsme ve všech výrobních závodech celosvětově oběhové hospodářství. Výsledkem je, že 97% našich odpadů je dnes dále využito ve výrobě našich výrobků nebo pro výrobu energie. Snížili jsme naši uhlíkovou stopu o 47% a necelých 100% našeho dřeva pochází z udržitelných zdrojů. A ten důvod, proč to není kompletně 100%, je velmi jednoduchý, protože není v udržitelné vzdálenosti k našim výrobním závodům dostatek dřeva z udržitelných zdrojů k dispozici. Vozit dřevo dále jen jak 500 km do výrobního závodu nemá smysl, má to negativní uhlíkovou stopu. A jak jsme na to šli? Zde tři případy toho, co může každý udělat a nemusí k tomu mít zvláštní zdroje. Oběhové hospodářství. Nejdříve bych s vámi nazdílela, co jsme dosáhli a jak jsme První příklad ukazuje, jak nakládáme s dřevěným odpadem v jednom z našich maďarských závodů. Krom toho, že odpady recyklujeme, pracujeme aktivně na tom, jak je využít. Hledáme možnosti jejich využití, oslovujeme potenciální partnery a tak dále, protože pouze vytřídění odpadu nestačí, pokud pro tento odpad nemá to uplatnění. Takže mimo jiné zásobujeme místní bioprodukci pořád odestýrkou z pilin našeho odpadového dřeva. Použité piliny pak jdou zpět do spalovny a pomáhají vyrábět teplo pro kuřátka a pro naše zaměstnance. Aby udržitelné koncepty měly šanci a budoucnost, chce to kreativitu, důslednost a podporu technologie. Další příklad vypadá na první pohled velmi banálně, ale byl jedním z důležitých prvních kroků k plnění našich udržitelných cílů a zároveň hezky demonstruje, jak udržitelnost a podpory technologií a automatizace mohou pomoci zvýšit produktivitu a snížit uhlíkovou stopu. Automatizací administrativních procesů i za využití internetu věcí jsme ušetřili až tisíce pracovních hodin a navýšili tak produktivitu našich lidí a jejich spokojenost.
Snížili jsme například vedlejší fenomény jako syndrom vyhoření, chybovost a tím bezpečnost na pracovišti, což mimo jiné je také jedním z důležitých cílů udržitelnosti. Dalším příkladem, který taktéž nezní úplně okázale, ale byl obrovským přínosem, je automatizace v oblasti logistiky při kompletaci nakládek. Využití robotů, IoT, internetu věcí a digitalizace u standardizovaných kroků se nám podařilo nejen ušetřit stovky až tisíce pracovních hodin, ale také tuny papíru či tuny CO2 od nákladních aut čekajících na nákladku. Tak jednoduché můžou být užitečné a efektivní kroky. Co se znamená? A co nás čeká do budoucnosti a jak na to půjdeme? Má to dvě komponenty. Do roku 2030 se chceme stát 100% CO2 neutrální společností. A do roku 2041 pak chceme vymazat i naši historickou uhlíkovou stopu od našeho založení roku 1941. Co to znamená a jak na to půjdeme? Znamená to, že my jako firma, tedy co se týká našeho provozu a našich procesů, budeme v roce 2030 100% CO2 neutrální. Zároveň zredukujeme 50% CO2 vznikajícího v našem hodnotovém řetězci a o 50% snížíme stopu našich CO2 stopu našich výrobků. Zde je důležité pochopit dvě věci. U hodnotového řetězce, potažmo výrobku většiny firem, vzniká absolutní většina CO2 emisí mimo vlastní provoz. Jen 6% činí vlastní provozy, 94% generuje zbytek hodnotového řetězce. Tedy dodavatelé, servisní partneři, výrobci vstupních materiálů pro výrobky a tak dále. To je ten hlavní důvod, proč se většina firem ke dnešku soustředí na snižování uhlíkové stopy z vlastních provozů, kde ale naráží, stejně tak jako my, je limitace možného dosaženého. Pustit se do hodnotového řetězce a ještě více do výrobku je pro většinu z dnešního pohledu moc komplikované. My jsme se rozhodli se tomu úkolu postavit a již rozpracováváme koncepci, jak zredukovat uhlíkovou stopu našich výrobků v celém hodnotovém řetězci. To znamená například, že začneme u vývoje našich výrobků a díváme se na materiály, ze kterých se naše okna vyrábí. Především sklo a hliník, které jsou vedle dřeva nejdůležitějšími materiály, ze kterých naše okna sestávají, nejsou zrovna udržitelně produkované materiály. Často jejich výrobky mají katastrofickou uhlíkovou stopu či energetickou bilanci. Momentálně pracujeme na dvou scénářích, najít s našimi partnery nové cesty udržitelné výroby těchto materiálů, anebo najít a vyvinout nové udržitelné materiály, ze kterých se naše okna v budoucnosti budou umět vyrábět. Dalším krokem je 30% automatizace našich výrobků do roku 2030, čímž pomůžeme domácnostem pomocí technologií Smart Home žít s našimi výrobky udržitelně. Je možná vkrátce ještě důležité zmínit, že už od roku 2010 využíváme smlouvu s dodavateli, kde zavazujeme naše dodavatele podepsat a snažit se vyvíjet maximálně udržitelné koncepty a strategie, jinak se nemůže tento dodavatel stát naším dodavatelem. Tady vidíte typické schéma trojúhelníku, který je základem při vývoji každého našeho výrobku ve firmách a učí se na školách. Je důležité toto téma v praxi rozšířit a o komponentu udržitelnosti. Jen tak se podaří transformace udržitelnějším výrobkům. Zde je velkým pomocníkem automatizace výrobků i procesů. Co také děláme, abychom dosáhli svých ambiciozních cílů, je vývoj a rozvoj systému zpětného odběru našich výrobků. Letos jsme úspěšně absolvovali pilotní projekt v Nizozemí. Vidíte, že snížení uhlíkové stopy jednoho z našich nejprodávanějších výrobků je veliké. Ušetříme 95% surovin a o 28% snížíme uhlíkovou stopu výrobku. Náklad na jedno okno je 6 euro. Zatím takto sebereme řádově tisíce oken ročně. Pro úspěšnost systému byly zásadní následující faktory. Národní legislativa v Nizozemsku nepovažuje okna za odpad. To je v České republice bohužel dneska trošku jinak. A proto s nimi může nakládat více firem a mají mnohem širší využití. V Nizozemí mají zavedeny výrazné poplatky a systém tak nákladově vychází lépe. My sami jsme našli využití pro dřevo, pokud bychom ho jen poslali do spalovny, dostaneme 6 euro za tunu,
jsme však našli výrobce, který ze dřeva dělá hranoly, které se dále využívají ve stavebnictví, a tento výrobce nám dává 400 euro za tunu. Je důležité také zmínit, že to není jen výroba, na kterou je třeba se soustředit, abychom dosáhli tak ambiciózních cílů. V administrativní části naší firmy se soustředíme na možnost udržitelného provozu, zároveň je to příkladem toho, že i firmy bez výrobních závodů mohou velkým dílem přispět. Jedná se o naši lokální iniciativu v rámci Velux Česká republika a Slovensko, která se nakonec našla i v naší globální CSA strategii. Koncept má dvě hlavní komponenty. Udržitelný provoz centrály a ostatních kanceláří a čistou mobilitu. Do projektu jsme zapojili naše zaměstnance, a to i z důvodu, že tyto iniciativy vítají a snaží se zapojit, jelikož jim to dává smysl a zvyšuje se sounáležitost s firmou. Na tyto projekty si musíme vydělat. Není to o tom, že ty peníze dostaneme z centrály. Téma elektromobilita. V současné době nevychází z environmentálního pohledu výhodněji přechod na elektromobily ani další alternativní paliva. Naši kolegové, hlavně v servisním a obchodním oddělení, musí obsloužit i odloučené regiony z dostatečné infrastruktury a pro alternativní paliva a najezdí vyšší stovky kilometrů denně. Proto jsme se rozhodli do té doby, než bude k dispozici mobilita s dostatečnou robustností pro naše potřeby, měnit kompletně způsob našeho fungování. V tom nám pomáhají řešení, které nabízí průmysl 4.0. Market. Pardon, paní Plevačová, omlouváme se, špatně vás slyšíme teďkon. Teď mě špatně slyšíte? Teď už je to dobrý, nějak to šustilo. Aha, omlouvám se, tak já zkusím. Pardon. Jinak. Tak, 30 až 90% interakce našich kolegů v servisním a obchodním oddělení se dnes koná přes digitální nástroje a řešení, které nabízí internet věcí. Nejen, že na to zákazníci pozitivně reagují, ale vylepšili jsme náš image jako inovátoři, ale podařilo se nám o 30% navýšit efektivitu práce. Zároveň jsme jen za první pololetí ušetřili 13 tun CO2 a do konce roku počítáme s 30 tunami za celý rok. Upozorňuji, že jsme relativně malá firma, co se České republiky a Slovenska týká, máme necelý 70 kolegů. A i tak zvládneme 30 tun, což je super. To bylo ve zkratce o tom, co a jak chceme dosáhnout do budoucnosti a jak na to půjdeme. A nyní bych se ráda zmínila něco o druhé komponentě naší nové CSA strategie, to je to, čemu my říkáme celoživotní uhlíková stopa, celouhlíková neutralita. Jednoduše řečeno, převezmeme zodpovědnost i za naši minulost a podnikneme kroky, které pomohou vyfiltrovat z atmosféry CO2 ve výši naší celoživotní produkce. Nevím, kdo z vás to ví, ale stromy mají vedle řasových lesů v oceánu největší schopnost absorbovat CO2 z atmosféry. A co starší a vzrostlejší les, o to větší kapacita. Nenadarmo se lesům říká plíce planety. A pokud chceme dosáhnout opravdu viditelného výsledku a vymazat naši CO2 stopu, potřebujeme k tomu kvalitní projekty. My umíme vyrábět okna, a to velmi dobře. A nejsme experti na ochranu lesů. Proto jsme se rozhodli vstoupit do kooperace s partnerem, který tomuto tématu nejvíce rozumí, a tím je WWF. WWF pro nás vyvinulo 5 projektů na záchranu stávajících lesních porostů v ekvatoriálních oblastech. A to proto, že tyto lesy jsou nejúčinnějšími filtry CO2 z atmosféry a zároveň stávající staré porosty pomáhají udržovat biodiverzitu, což je druhá takzvaná skrytá krize. Nedílnou si účastí projektu je zlepšení udržitelnosti, aby se jen na oko nevysázely stromy. Naopak zapojujeme místní komunity, aby to pro ně bylo výhodné a vzali projekty za své. Není tedy, jak se stávalo občas v minulosti, pouze o prostém vysázení stromů, za půl roku je tam znova pole, ale o celkovém dlouhodobém přístupu. Na závěr bych ráda řekla, že udržitelnost je model biznisu, kde vidíme potenciál, který se nám vyplácí a stá se součástí, má přímo podstatou našeho fungování. Nejde tedy jen o žádné pozlátko, ale o plnohodnotnou biznisovou strategii. Není to tedy tak, že jsme bohatá firma a proto si můžeme udržitelnost a digitalizaci dovolit. Opak je pravdou. Jsme ekonomicky úspěšní, protože děláme věci udržitelně a využíváme k tomu moderních technologií. Zákazníci jsou na tyto témata dnes již velmi citliví a pozorní a jsou ochotní zaplatit více za udržitelné výrobky. Tolik za mne.
Já děkuji moc za pozornost. Doufám, že jsem stihla čas. I před časem, což se mi nestává moc často. Stihla jste to skvěle, Dagmar. Děkuji moc. Díky za vaši prezentaci. Otázek víc. Já mám otázku. Hodně často se bavíme s firmama o udržitelnosti právě v souvislosti s dopravou. Vy máte produkt, který musíte převážet, tam z Evropy ho převážíte autem, máte zároveň flotilu asi vozidel. Píšete tam, že nafta je zatím pro vás výhodnější než přechod na bezemisní pohony, to znamená elektromobilita a podobně. Mohla byste to téma, prosím, v rámci vaší firmy rozvést? Jak jste o tom přemýšleli? Protože když jsem se třeba bavil s jinými dodavateli, kteří se o to snaží, tíží podobné problémy, nehledě na to, že si uvědomují, jak velkou emisní zátěž právě autodoprava přináší. No, u nás to má dvě komponenty. My se soustředíme samozřejmě, ta obrovská část toho, co se vyprodukuje v našem hodnotovém řetězci, co se týká dopravy, se týká převážení a dopravy našich výrobků do skladů a k zákazníkovi. A tam my se snažíme už dlouhá léta, to není nic, co bychom začali v posledních pár let, tam se snažíme dlouhá léta volit si správné dodavatele servisů a volit s nimi a pracovat s nimi na co nejefektivnějších cestách a procesech. Protože skutečnost je, že dopravní, v nákladní dopravě je udržitelné řešení ještě o hodně dál než v té osobní. A tak, jak ukazoval Cveto úplně v dnešním prvním příspěvku, je spousta dobrých projektů, hlavně pro nákladní dopravu na cestě, ale zatím to není tak masové řešení, že by klasické logistické firmy na to mohly přejít a využít to. A to stejné, platí to stejné, co jsem řekla pro naši administrativu. A do té doby my velmi intenzivně pracujeme s našimi dodavateli na tom, aby jsme vyvinuli co nejefektivnější procesy a tím působili co nejmenší uhlíkovou stopu i naší dopravou. My máme rozmístěné závody po celé Evropě i po celém světě, abychom byli blíže k zákazníkovi, stejně tak jako sklady. A snažíme se vyrábět ty výrobky, které jsou v tom regionu, dostupné dopravní distanci, tak abychom nevozíme výrobky z Číny a prodáváme je v Rusku a tak dále. My třeba všechno, 85% z toho, co prodáme v České republice a na Slovensku, se taky v České republice a na Slovensku nebo v Maďarsku a Polsku vyrobí. To znamená, pokud já se rozhodnu, že dnes objednám střešní okna od Veluxu, odkud mi přijedou? Z velké pravděpodobnosti z našeho skladu v Maďarsku u Děru, a nebo z našich skladů v Německu, které jsou hned za hranicí dosažitelnost asi 30 metrů. Ještě by mě zajímal dotaz, protože je samozřejmě se líbí a imponuje ten důraz na udržitelnost, což mají vlastně ostatní firmy, které tu prezentují. Vy komunikujete často přímo se zákazníky. Slyší oni dnes vlastně na to, že ta kvalita a udržitelnost je dneska a udržitelný rozvoj je dneska vlastně synonymum, protože hodně firem i dřív si jakoby nějakým způsobem postesklo, že český zákazník často jako slyší spíš na cenu daného produktu a že vlastně ten udržitelný rozvoj je pro něj jako nějaký side effect, který je příjemný, ale vlastně pro něj není důležitý. Vidíte to, tu změnu u vašich klientů? U nás, víte, já taky zastávám ten názor a ono se nám to osvědčuje. Strašně moc záleží na tom, jak s těmi klienty komunikujete a jak jim komunikujete, co děláte. Já si vůbec nemyslím, že Češi nebo Slováci se honí jenom za cenou. Oni se honí za cenou, když jim nevysvětlíte tu přidanou hodnotu. Určitě to souviselo z minulosti taky z výšší kupní síly a tak dále, ale vždycky za celých 30 let, které jsme v České republice jako Velux, jsme nikdy neměli problém s tím, že by lidé nebyli ochotní, zákazníci nebyli ochotní zaplatit tu vyšší cenu za naše výrobky, protože vždycky vnímali tu přidanou hodnotu. Tu kvalitu, tu udržitelnost. Viděli jste, že už od roku 65 víceméně komunikujeme tyhle dvě věci. A ti zákazníci to ocení. A když zvládnete nabídnout tu správnou kombinaci value for money, jak se říká, já se omlouvám za ty anglicizmy, ale teď mě zrovna napadá, takže jsem český. Poměrce na výkon.
Děkuji. Tak na to čeští zákazníci a slovenští velmi dobře reagují. My třeba máme takový konkrétní příklad, aby to neznělo tak abstraktně. My prodáváme naše zastíňovací prostředky na naše okna, vnitřní roletky, venkovní roletky, prodáváme přes naše obchodní partnery, anebo je prodáváme přímo přes nás vlastní e-shop. A přes nás vlastní e-shop prodáváme ty výrobky prodáváme za plnou ceníkovou cenu. A přesto máme velmi velké procento našich tržeb na těchto výrobcích přes náš e-shop, anebo i naši partneři, kteří prodávají, nejdou jenom přes cenu, ale prodávají za vysoké ceny a dodávají k tomu ten servis. Zákazníci to kupují rádi, protože jsou ochotní zaplatit za to, že ty věci děláme zodpovědně a udržitelně. Ono je možná taky důležité říct, my patříme nadacím a přes 50% z toho, co vyděláme, tak jde zpátky do sociálních projektů. Já jsem byla před 4 lety na konferenci, Green konferenci v Bratislavě, kterou organizovala slovenská vláda při příležitosti převzetí předsednictví Evropské unie. A tam za mnou přišla jedna paní novinářka a říká, paní Plevača, já bych vám ráda poděkovala. A já říkám, proč? No protože jsem si spočítala, že jste v minulých letech na Slovensku vydělali 6 milionů euro a 12 milionů jste investovali. A tohle je to, co ty lidi slyší, dávají nám tu pozitivní zpětnou vazbu a to je jeden z těch znamení toho, proč jsou ochotní za naše zboží platit, protože vnímají, že se snažíme to dělat maximálně udržitelně a posouvat se pořád dál, že neusínáme na růžích. No to zní jako skvělá zpráva. Poslední bulvární dotaz. Kolik je panu Rasmussenu na té úvodní fotce? Vypadá jako, že zakládal tu firmu jako ve 20 letech. Máte. Já bych řekla, že je mu tam tak něco jako vám, Nikito. Dobrá. Tak Maria, moc, moc děkuji za inspirativní přednášku. Já doufám, že ta budoucnost bude taková, jakou si tady projektujeme. Díky moc. Já vám děkuji za prostor. Abych na závěr shrnul, společnost Velux si před 13 lety stanovila 3 důležité udržitelné cíle. Zero waste, snížení uhlíkové stopy a odebírání certifikovaného dřeva. Letos má tyto benchmarky splněné a chce jít ještě dál a stát se uhlíkově neutrální společností. Má jasnou metodiku cíle a umí je kvalitně sledovat a měřit. Velux vnímá, že jeho stylem podnikání má být udržitelnost a chce přijmout za své chování k okolí a zodpovědnosti.